Ahoj, máme tu druhý díl Star Wars. To je chodí jak týpek, člověk chodí. Co to je interakt? Nějaká kytara? Co to bylo? Použije Force, aby hrál na kytaru. Víc nezpívej. To jsem nečekal, že se stane. Co to je nějaká Beyoncé? Many Jedi have that skill. How would you know that? Každý Jedi neumí na kytaru. But not anymore. Ženská byla Jedi? Do I know you? No. But I knew your master, Jarro T'Pol. Jarro T'Pol, co? Kdo to je? He was a hero. Neznám. Neznám. Listen. Something happened to me during the purge. I survived, but my connection to the Force is damaged. When I meditate, if I let my guard down, I lose control. Could have felt it's like I'm back in that moment when... You survived, Cal. Let's go to the dark You're side. Not alone. Not anymore. We're coming up on our destination. Ženská je Jedi, ale když tam byla ta sestra, tak na ní střílehla. Jak nějaký Han Solo. Dobrý lagy. A je. This is Bogano. Bogano? A Jedi I knew discovered it before the purge. You won't find it on any maps. The Empire doesn't know this place exists. No. So, what's the plan? Will you hide out here? We're done hiding, Cal. See that structure over there? I believe that vault holds the key to rebuilding the Jedi Order. But it requires someone strong in the Force to pass its test. And since you're not a Jedi anymore, that's why you need me. I know you don't trust me. And I'm not really sure I trust you. Jak se může stát, že je Jedi a najednou není? And a common cause. I'll share more of my plan after you reach the vault. But until then, there's someone here I think you should meet. May the Force be with you. Někdo tam na nás čeká. Nějaký Čubaka. A co to je za pejska tamhle, vidíš ho? Yes, I'm looking for a co to je, proboha? But if there's already one here, why does Seer need me? Hele. Ty. Ty, to je ta grafika pěkná. Oh, I like this. Co to je za psiska? Se schovávají přede mnou. Můžu jít kam chci, jo, to je super. This looks like a safe place to meditate. Just need to focus my mind. Jestli to je záchod chvíli. Meditate. Ty, nějaký rozrušený. Hey, BD1. I'm BD1. Yeah, I'm okay. I'm just looking for someone. No, not you. I'm searching for a Jedi, I think. Hold on. You know the Jedi? What do you know? Wait, hold on! Tady je Jedi, Ben Solo. Thanks. Já neumím lítat, ale... Dobrý. That's the Vault Seer mentioned. Whoever I'm supposed to find must be waiting there. Co to je za psisko? Tam zase něco bylo, nějaký zvíře.
OK, mapa. Já vím, že se mám jít. Ale jakoby mám dvě cesty nějaký. A jak to dá pryč? Try experimenting with hall map controls. Experimentuju. Udělal jsem všechno. Co to je, šéfe? Už mě pusťte pryč z mapy. OK. A co tady? Tady nic? Close. Thank you. Tam je konec světa, hele. Tam by se ani Darth Vader nevyškrábal. Tohle jsem myslel, co to je? Nějaký kráb? Počkej, co to bylo? Tam jsou ještě jiný. Jdu sem. Sakra, nemám double jump. Tam běhá tento, ta líška nějaká. Uf. Kámo, to laguje. Počkej, já sunám trošku detaily. Možná je špatná optimalizace. Boop beep. Počkej, další meditace. To musím meditovat, to jsou nějaký checkpointy. Asi jo. I hear you, but there's something over here I want to explore. Yes, přesně tak. Jdeme. Uf, počkej. What is this place? Pro gamer move. Co to je za kouli? Co se stalo, pro boha? Já jsem umřel, jo. Aha, já myslím, že tam je voda. To jsou nějaký puzzly. OK, to vede sem, abych mohl vylez zpátky. Počkej, sem běž. Ne, teď jsem byl furt na... Dobrý, no. Já tam nemůžu vyskočit. Come on, bro. Co mě to úplně zahodilo? A dost. Dobrý. Co to je? Vysal jsem sílu nějakou. Co je tohle? Secret discovered. Thank you. Já mám nějakou pistol. Co to je, hele? Jak se mám dostat sem? Tam asi nejde jít. Asi se sem vrátím pak. Vyskočíš? Okay. Co je tady? Ale tam můžeš něco schodit. Mě je psiska. Co pak to tu máme? Rozsvíť si. OK. Dej mi secret. Co to je? Okbo bogdo? Co to má znamenat? Jsem mrtvej? Co to je? Umřel jsem? Když umřeš, ztratíš XP. A něco se tam psali. Počkej, on mě zabil dvě rány. Okbo bogdo?
Co to bylo za žabáka? Okej, toho chuja musíme zabít. Počkej. Oj! Co jsem malej level na něj? A bral jsem mu docela dost, co? On měl nějaký útoky, že nešli bránit, protože byl červený. Pojď si jak Ogbobogdo. Dám XP. Co to je? Wait, what? Počkej, on mě zabil. Asi za 3 vteřiny, co jsem tam přišel. Co to je za Dark Souls? Já myslel, že hraju Star Wars. Už vím, co je cílem tohoto dílu. Zabít Ogbobogdo. Nepotřebuju svítit. Počkej, on o mě nebude vědět, když nebudu svítit. Vidíš? Ale sit down! Suka! Suka! A můžu ho zpomalit ještě? Mě úplně zblbne tenhle útok vždycky. On je celý červený. Jakože hej, nemůžeš se bránit. A on je červený asi 3 vteřiny. Nebo 2. A jak vidím, jak je červený, tak dávám panic roll, dávám kotrmelce a on mě zabije. Teď ho zabiju. To je easy, on jde zmrazit. A beru mu hodně. Kámo, co ty si za Jedi, že nezabiješ žábu? Pojď, hele. Sleduj to. Vidíš? Ti říkám. Moc easy. Já jsem si zapomněl zaměřit. Já jsem blb. OK, stop plyn! Přestaň si se mnou zahrávat, žabáku. OK, teď ti ukážu. Proč jsem pro gamer? What? Já to nechápu. Počkej, já myslím, že je vždycky červený, když se nemůžeš bránit. A on nebyl červený, já jsem se bránil. A on mi vzal asi 80%. I'm confused. To musím zabít, tu žábu. Počkej, co když mu uteču? No, pojď si. Co uděláš? Ale neví. Co? To bylo rychlý. Please! Měj slitování, žabáků! Jak se mám vyhýlovat? Kde mám Estetus flask? Je tam nějaká bedna vzadu. Co kouká? Suka. Si až srandu, ty. Ty jsi hard, bro? Nebo jsem noob? Já vsekám jak šílenec, musím hrát v klidu. Tyjo, neblbni.
Hni se! A už mě vidí prostě. On má jaký force možná. Co uděláš, co uděláš? A co uděláš? Co uděláš? Poci. Co to je? Sorry, jdu pryč. Okbo Bogdo, vole. Okdo Bogdo, sorry. Huh? Ta ženská černoška, ta by ho vyndala jak nic, ta má pistol. Ou, oh, on se nasere, když ho bouchnu. Ono mu to vadí. Vedle! Já jsem chtěl! On skočil úplně jinam, než jsem chtěl. Já jsem skočil do skály. Jak ho zabít, pro boha? Kolik jsem mu vzal? Úplně málo, ne? Hej, já jdem na něj to s Dark Souls taktikou. Teď ti ukážu, jak Dark Souls veterán. Teď ukážu Dark Souls veterán taktiku. Sleduj to. Co to je za slow motion? Too easy, bro. Našel jsem glitch. Never mind. Tenhle ten move mě vždycky zabije. Vždycky tenhle. Ach jo, on dělal furt dokola to samý, jsem myslel, že to bude dělat furt. Ne, já vím, on jak zčervená, tak ho musím rychle zmrazit. OK, teď to dáme. Vypadá to, že lepší taktika je agresivně na něj jít. Schválně, kdy mě uvidí. Ví o mě, neví. Odpočívá tam. Oh, ten má reflexy. Au! Kámo, mě to bolí taky! To je nejvíc OP move v historii gamingu. On zčervená a zabije tě na jednu ránu. A točí se za tebou jak na kalotoči. Tě má úplně zaměřenýho a je furt na tobě. Nebo můžu mu dát pery? Asi ne. A na to nemám reflex takovejhle. On se nafoukne a pak vyskočí jak v rychlosti světla na tebe. Uf. Kamo, toho nikdy nezabiju. Co to je tam vzadu? Uf, uf, uf. Žiju! To nejde zabít, kámo. Co to je, pro boha? Jak ho zabít? To není fair mechanikální. Ty ho sekne, že on úplně hned, on nedostane stagr nic, úplně hned jde na tebe. A nejde se odkutálit. To se mám víc bránit možná.
Zkusím se bránit. Uf. OK, OK. Uf. Co on sekl dvakrát? Stop panik! Ach jo. Podle mě by zabili Darth Vadera. Tahle žába. I Obi-Wana. Zasraná žába. Je to žába, no co to bylo? Kamu mám to zdát? Mám vůbec zabít tu žábu? Proč vůbec zabijím žábu? Proč tady vůbec je ta žába? Proč má jméno ta žába? Co máš za problém? Prostě mě nech, ne? Co to je? Not playing around. OK. Come on. To jsou mind games. On vždycky kousne jednou. A pak nejen kousne dvakrát. Mi dává outplay jak prase. Což ho seknu a uteču pryč? Ne, to nejde. Já ho musím fightit. Ne! Okay. Počkej, if Cole runs out of block stamina, he will be stunned. Utíkej! Kde je to? Dobrý. Ne! Proboha! Pojď si. Tohle je nesnášně ten move. Tohle je nejlepší taktika na světě. Please. Sleduj to. What? What was that? Měl půlku dole, co? Myslím. OK. Pojď si. Vím, jak tě zabiju. What's up? Bitch! Teď jsi měl štěstí. Moc easy. Kamo, ten nejlehčí boss, to jsem kdy v životě viděl. To je tak easy, pro boha. What? Klídek. Jsem strašně good. Jsem nejlepší hráč na světě. Bro! Pojď si. No, co uděláš? Nic, neuděláš to. Ne! Kde jsem? Uf. Uf. Počkej, klírek. Ne! Počkej, teď ho zpomalím. OK, to bylo strašně easy. To bylo neskutečně easy.
To je všechno, jo. Kdyby tam byly třeba dva najednou, tak jako OK. Co pak tu máme? Life Essence. Is it trying to defend its family? Poor Bugling. Co to je? Co má s nohama? Co to je? Ptám se. To nic není, jo. Brr. Já jsem zabil nějakou žábu. Dostal jsem jenom půl levelu. Tak jo, no. Měl jsem někam jít pro nějaký klíč, místo toho tady zabijím zvířata, který se tu snaží přežít. Sorry, no. Ale mám nápad, jo. Tady ukončím díl. Ha, to je nápad, to. Zatím čus. Čus.